Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl. Za 4 minuty bude 7:45. Přejeme krásné pondělní ráno, přátelé. Pravidelné okénko brněnského Hantecu je tady a zároveň blesková telefonická soutěž. K dispozici je vám telefonní linka 603 103 103 právě teď, kdy soutěžíme o poukaz za 200 korun do restaurace Amici. Vypadá to, že už máme někoho na lince. Dobrý den. Dobrý den, Zdena. Zdeno, otázku vám položí Žanek Hlaváček a dnes to bude jednoduché. Zdal, jak sníha skrok sníkalo hosti. Gomete, co jsou to vopcuclí hózny? Zdeno, co jsou to vopcuclí hózny? No, něco jako s kalhotama. Ano, to je dobře. Co jste říkala? Nápověda. Nápověda? Chcete nápovědu, tak dáme, ale jste blízko. Parák nějaký? Nějaký panelák, něco takového? Tetování. Barák. Rifle. Tak to bych řekla, že jsou ty kalhoty, jako. No, takže jsme zůstali u těch kalhot, ano, to je dobře, ale... A jaký jsou, když jsou obcuclí? Nějaký jako... No? Maria, no, řekla jste úplně to už... Úplně uprý kalhoty. No. Obcuclí hozny jsou obtažené kalhoty, zvlášť na kosorech, velice působivé. Tuhletu frázi a spoustu dalších najdete v mý nový knižce, která se jmenuje Zdar jak sviňa. Tak jo. Tak vám blahopřejeme, nechci si chutnat, máte poukaz do restaurace. A máte obcucli hozny? Jo, mám. Jo, leginy nosíte? No. Ty má Honza nejradši. Tak jo, zůstaňte nám na lince. Brněnské Hantec na rádiu Krokodýl.